Mladý nadějný konstruktér. Co vy vlastně chcete? Já bych chtěl u soudruha šéf konstruktéra Solana pracovat. Má odvážný plán. Ten delfín ti nebude k ničemu, když se k Solanovi nedostane. Vyrábět proudová letadla. Neposlouchá Kniko. V leteckém podniku se však nesetká s pochopením. Ale my nemáme v plánu tryskáč. Ty si skutečně myslíš, že náš vlastní letecký vývoj má nějaký smysl a je schopný konkurence? V letectví se všechno změnilo. Staré koncepce nepřinesou nové konstrukce. Přešlapujeme a ujíždí nám vlak. Tomuhle chceš konkurovat? Nic jiného nám nezbývá, než se o to pokusit. Letící delfín. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.